Čau, čau, já jsem se neček 11 z GameKeeper.cz a já vítám u dalšího random logu z našeho random logovacího lesa. Přesně tak. Právě jdu ze školy a je úplně nejvíc divný, že už je takhle nízko slunko. Dívejte se na to. A to je kolik hodin? Řeknu vám, kolik je hodin. 15.05. To není tak hrozný, ale prostě je to divný. Já nevím, jako... Asi jsem si to pravděpodobně minulou zimu nějak nevšímal, nebo já nevím, ale teď mi to připadá hrozně divný, že je teprve tak málo hodin a prostě to jde tak rychle dolů to slunko. Zůstaň tady slunko, neles nikam prostě, protože to je šílenost, jak to jde takhle hrozně rychle. A sice už jsem na tom lesetě 18 let, takže bych jako mohl to už jako brát jako normální, ale nevím, nějak mi to nepřipadá normální, nevím. Je to prostě divný, vždycky ten skok mi právě připadá divný, ale právě nevnímám, že bych to třeba příští rok to možná budu taky řešit, ale minulý rok mi nepřipadá, že bych to tolik řešil. A teď to řeším prostě hodně, protože mi to štve. Takže jakoby, co se týká počasí a všeho, tak mě víc vyhovuje jako i teplot a takový, tak mě víc vyhovuje podzim. A to je asi tak mi připadá nejideálnější, co se týká prostě jenom čistě počasí jako teplot. A tak prostě, ale protože v léto mi většinou připadá, že už je moc vedro. Ale zase, když už je jakoby později trochu, zvlášť potom, co se mění čas, tak to už jako je zase prostě málo světla, dost rychle už prostě zapadá slunce, což je právě blbý i na natáčení, protože prostě natáčení, focení a všechny tyhle ty věci potřebují hodně světla, dobrýho a tak, a tím pádem prostě člověk, když se i nastihnou nějaký projekty natočit a takovýhle věci, tak musí počítat s časovou rezervou víc prostě, a vzhledem k tomu, že třeba dejme tomu, když je nějaký volno, tak většinou spím díl třeba, tak když dejme tomu se vzbudím i v jednu nebo ve dvě, tak pak třeba klidně za dvě, za tři hodinky už zapadá slunce, což je úplně fakt super samozřejmě, že jo. Každopádně tím pádem, když bych se v takovou hodinu vzbudil a pak si řekl, že budu natáčet nějaký větší projekt někde venku, no tak to nevím teda, to fakt nevím. No každopádně, myslím, že včera nebo předevčírem jsme dosáhli nebo přesáhli hranici 70 000 odběratelů na našem kanále, což je úplně mega luxusní hranice. A prostě, wow, prostě, jo, jsou to takový ty fráze, které jsou prostě už jako... Wow, tady mám rozsekal ruku o tu větečku. Takový fráze, co jsou už jakože, dá se říct, kliše, prostě jo, jakože jsme to nečekali a takovýhle věci, a že já nevím co a tak jako, ale prostě, já k tomu řeknu jenom takhle, že to je prostě fakt super a jsme rádi, že můžeme dělat to, co nás baví, zároveň vás to baví a sledujete to tolik z vás to sleduje a je to fakt super prostě a doufáme, že to bude pokračovat takhle dále, že nás budete sledovat dále minimálně stejně tolik jako teďkon. A je to super. Dost se nás ptáte na speciál, tak musím říct, že speciál jsme zatím na 70 000 neplánovali, spíš jsme si říkali, že bychom teďkon 70 000. Já jsem to říkal už hodněkrát, ale říkám to ještě jednou, že jsme si spíš říkali, že 70 000 necháme bez speciálu z toho důvodu, že prostě 60 000 odběratelů bylo teďkon nedávno celkem. A ten speciál byl prostě, já myslím, že jsme dělali ten speciál, pokud se nepletu, v nějakých 65 nebo 64 odběratelech. Myslím, že něco takový, že jsme to nedělali jako přesně v 60. Takže prostě jsme si říkali, že to možná necháme 70 000 teďkon zase bez speciálu, protože prostě jak to jde jakoby po těch desítkách, tak jde to jakoby čím dál tím rychleji prostě, a kdybychom ke každý desítce dělali vždycky speciál, tak ty speciály za chvilku budou prostě každou chvíli, takže tím, když by byly prostě ty speciály každou chvilku, tak by to nebylo už tolik speciální, takže spíš asi, že uděláme speciál až za 80 000 odběratelů, pokud to někdy dosáhneme teda, a ten třeba bude zase o to větší, sice ještě to, teda takhle, já mám jeden nápad, respektive teoreticky dva, ale musíme to ještě nějak projednat, jak to bude, a doufejme, že to potom bude stát zase za to. Každopádně potom nevím, jak to bude dál, třeba to ani nevím, jak se kam dostaneme a tak, ale jestli někdy přesáhneme opravdu hranici 100 000 odběratelů, tak to zase můžete být jistý, že za to bude nějaký ultra mega speciál, sice ještě nevíme jaký, ale prostě se musí něco vymyslet, protože wow, přesně tak, prostě něco mega ultra luxusního. Se bude se nějak vymyslet, no, uvidíme. Jo, to už v té době třeba bude nějaký řidičák a tak, takže se bude dát spousta věcí dělat, jako který teďkon ještě třeba dělat nešli. Jo, protože, nebo který teďkon ještě pořád nejdu dělat, protože teď mi zbývá, pokud se nabratu, ještě 5 jíst v autoškole a pak už to budu dělat akorát závěrečné zkoušky a budu to snad mít. Takže to se fakt těším na to, bude to fakt super, až budu moci jezdit autem. Netěším se na ty zkoušky, ale těším se, až budu mít hotový a prostě potom jako wow, si to budu moc rozkalet všude možně. No, samozřejmě podle předpisů to je jasný, ale každopádně prostě bude to super prostě, jenom ten pocit z té jízdy
Tak to se těším a určitě se pak můžete těšit na nějaký autology, už jsem o tom trochu dávně mluvil, že až bych měl řidičák, možná až trochu později, třeba až bych se trochu víc rozjezdil, to ještě nevím, uvidíme, jak moc jako se budu muset soustředit u té jízdy, jak moc u toho budu zvládat dělat další věci a tak, to se pak uvidí, ale každopádně bych mohl potom, že bych si dělal na sklo, třeba GoPro kameru nebo něco prostě, nebo iPhone a tím bych potom mohl nahrávat normálně takhle vlastně takový autologii. Byly by to možná v podstatě randomy, ale byly by natáčený z auta a bylo by to nazvané jako autologii. Udělal bych, jestli bych to nějak stříhal, nebo jestli by to bylo fakt formou randomu jenom. To se uvidí. Každopádně teď jsme čekovali s Mikeytem jeden dost luxusní foťák. Jmenuje se Canon. Dva je, já jsem zapomněl název. Nějaký X tam bylo v tom názvu. Ne, NX to nebylo. Já myslím, že to byl Canon, jestli se nepletu. Ale myslím, že jo, protože Nikon většinou nedělá moc na video. Takže spíš Canon to byl asi. Wow, ale nevzpomenu si název, ale je to dost luxusní foťák. Říká se, že to je foťák, který je fakt luxusně dobrý na videoblogy prostě celkově. Takže je to prostě... Já nevím teď fakt ten název, je to Canon... Co, nebyl CX, ne? To nemohl být CX, to bylo... Já si fakt nevzpomenu, ale nebo CX7? Je možný tenhle název. Hele, já fakt nevím, tak teď bych kecal, ale prostě je to luxusní foťák a to jsme to čekovali. Já myslím, že jsem to možná řekl správně, a kdyby ne, tak prostě hodné. Ale každopádně je to fakt mega luxusní foťák, ten, který myslím, ale nevím, jestli jsem ho řekl dobře. A má prostě výklopný displej, všechno možný prostě a Full HD 60 fps takovýhle, takže... Ještě nevím, jestli se ho jde třeba přímo uploadovat na YouTube z toho foťáku, ale kdyby měl fakt Wi-Fi, že by se mohl připojit na Wi-Fi a šlo by se toho přímo uploadovat na YouTube, no tak to by bylo fakt luxusní. Ale no, minimálně, kdyby to aspoň šlo přenést do mobilu přes Wi-Fi, ale to si myslím, že asi jde. To si myslím, že by určitě mělo jít. No a tak to by stačilo, pak by se to dalo přenést na YouTube z toho. Protože, jako prostě, to by bylo úplně mega třeba i na randomy, víte co. To nemusí být randomy jenom z mobilu. Většinou se to tak třeba dělá, ale když máte nějaký takový vychytaný foťák třeba, nebo kameru, čím to jde přenést prostě rovno do mobilu, tak to v pohodě jako se dá používat taky. A víc je výhoda, že tenhle ten foťák je dost malý. Jako to moje kamera třeba taky umožňuje, abych si to přesunul přes Wi-Fi do mobilu, normálně ty videa. Ale tam je to takový trochu potom složitější, že mám dojem, že třeba to nejde přenést v plný kvalitě z toho důvodu, že se to musí komprimovat na MP4 a pak je to myslím nějaký nižší rozlišení a Full HD je jenom to MTS, což myslím, že iPhone vůbec nepodporuje, YouTube taky ne, takže prostě aby se to mohlo jako by z toho rovnou uploadovat v té plný kvalitě, tak by se to muselo normálně přerenderovat, takže to tam to trošičku by bylo komplikovanější. No každopádně tohle to by bylo mega. Jo. Yeah. No každopádně musím říct, že prostě jsem rád, že jsem byl na Šumově předtím v ten pátek, jak jsem vám i tam natačil randomy. Vlastně už teďkon máte z toho i ten vlog. Jsem si trošku zamákl o víkendu a udělal jsem ten vlog docela rychle, což jsem rád, protože prostě odkládat to by bylo dost na dvě věci, tak jsem to nějak záhadně zvládl, prostě stihl jsem to. Já jsem tam zase nenatočil až tolik záběrů, takže se to celkem dalo, protože kdybych to bylo prostě tolik záběrů, jako jsem natáčel třeba před minulé ze Šumovy, myslím, že když jsem tam byl v létě, to bylo úplně ultra mega těch záběrů, takže jsem to zpracoval strašně dlouho. Myslím, že to bylo před minulé. Jestli to dokonce nebylo před minulé. Hele, je to možný, já už tam mám teďkon bordel, protože jsem na tom stejném místě byl fakt hodněkrát teďkon, ale každopádně vím, že jsem tam prostě natáčel fakt hodně různých záběrů, takže jsem to prostě zpracoval strašně dlouho, ale tohle to nebylo zase tolik záběrů, protože jsem tam byl jenom jeden den, že jo. Takže, ale myslím si, že i tak by to bylo super a stihl jsem to celkem rychle vydat, takže to jsem rád jako rychle celkem o té události, protože tam to video, co jsem předtím dělal kdysi dávno z té Šumavy, tak to jsem vydával, já nevím, jestli třeba čtvrt roku potom. Myslím, že něco takového. Ale tohle to se povedlo celkem rychle potom vydat. Vlastně hodně rychle si myslím, protože v pátek jsem tam byl a v neděli jsem to vydal. V pátek jsem tam byl, v sobotu jsem to upravil a v neděli jsem to zveřejnil. Takže myslím si, že je super, že to mohlo být takhle rychle zveřejněný. A je to fajné. Určitě bych chtěl někdy dělat takhle víc různý takovýhle vlogy. Různě z cesty. Určitě by to bylo fajn. Třeba pokud někam pojedu se školou tenhle rok, to se uvidí ještě, ale bylo by to fajn potom z toho něco určitě natočit, protože tam prostě jako, pokud by se, vím, že má být třeba nějaký zájezd do Irska, myslím, že školní, tak pokud bych tam jel, tak tam určitě bych spoustu věcí natočil, protože to byl zážitek dost hodně velký teda. Ale uvidíme. Uvidíme, jak se to vystříbří a tak, ale každopádně prostě takovýhle videjka z cest mě baví, zvlášť když to je prostě z nějakého místa, kde jsem třeba ještě nikdy nebyl. Takže to je něco takového speciálního, jako prostě já nevím, Irsko, nebo
nějaká jiná lokace klidně, prostě v zahraničí třeba nebo tak. Jo? Jo, ale do Jirska bych se celkem dost rád podíval, protože jsem byl vlastně v Anglii, ale to bylo, to jsem byl možná ve čtvrtý třídě na základce, takže to už je celkem hodně dávno. A prostě Irsko to bylo zase něco trošku jiného. A vlastně by to bylo zase i trajektem a takovýhle věci, takže docela si myslím, že by to mohl být zážitek. To nic. Každopádně dneska plánuju určitě něco natočit. Klasika. Když možná ani, no uvidím. Já jsem včera celkem natáčel, takže ještě uvidím, buď dneska něco natočím, nebo jenom upravím video, to se uvidí ještě, to ještě všechno uvidíme. Každopádně minimálně tu úpravu videjka určitě udělám. A pokud bych nenatáčel dneska, tak bych natáčel určitě buď zítra nebo ve středu, to se uvidí. No zítra to bude docela pohoda, protože nám odpadnou vlastně nějaký hodinky, takže budu mít celkem odpozdě školu, takže to je dobrý. A vlastně dneska nám odpadla taky jedna hodina, takže docela dobrý. Teď celkem nějaký učitelé chybějí, takže nevím, jestli jsou nemocný, nebo jestli je nějaká akce, třeba nějaký hromadný školení, ale prostě celkem dost učitelů různě chybí. Takže jako pro nás žáky je to celkem výhoda, že jo? Protože prostě máme volno. Zase to teoreticky pak musí dohnat, ale se nějak zvládne. A mě, že volno. Každopádně, jo, je to fajn. Každopádně, nevím vůbec, určitě ptali jste se na to hodně, ale nevím vůbec, kdy bude ten unboxing na to rameno na mikrofon, protože jak už jsem říkal, Mikey to je teď nemocnej a ten samotný unboxing máme natočený, ale musíme k tomu ještě něco dodělat, dotočit, donahrát, dodabovat a takovýhle věci, takže prostě bude to, spočítejte s tím, že trošku později, protože to až teprve bude Mikey to zdravej a potom nějak to dotočíme, prostě uvidíme. Uvidíme, fakt nevíme, kdy to bude moc být, protože jak jsem říkal, myslím, že minulým randomu, jo to bylo v minulém, jak jsem ještě dotáčel právě kvůli tomu, abych vám to řekl, připomínám, proč od Mikeyta teďko nejsou videa, akorát bylo teďko jedno videjko od něj, vlastně Eurotrack, protože to měl natočený do zásoby, ale jinak od něj videjka teďka asi nebudou, protože je nemocnej, má antibiotika, takže asi tak, abyste s ním počítali. No ale každopádně, další věc, co jsem ještě chtěl říct v tomhle randomu, tak už máme skoro 23 milionů zhlédnutí. Což je taky luxusní úplně hranice mega. To je prostě wow. A tím pádem jsme se umístili, pokud nás to nešlouplo nějak, ale mělo by to snad tak zůstat pořád. Schválně si to čekněte, mám tam do popisku odkaz dokonce. Na Social Blade, nevím jestli znáte stránku Social Blade někdo. Někdo asi jo, ale nevím jak moc všichni. Je to prostě server, kde máte žebříček různých sociálních sítí. Momentálně tam je Instagram, YouTube a jo, myslím, že ještě Twitch tam je. Tam máte prostě žebříčky a tam máte třeba jakože top 100 kanálů z určitý země a tam to máte třeba podle zhlídnutí, podle odběratelů, podle nějakého jejich hodnocení a tak, takže podle toho zhlídnutí už jsme prostě teďkon na Steam místě, takže jsme jako i v top 100 kanálech podle zhlídnutí, což si myslím, že je úplně mega super hranice a už jsme to tak jako vyhlíželi, protože jsme to čekovali prostě, jestli se tam dostaneme do tohoto žebříčku a dostali jsme se tam, takže to je dost fajn, že prostě jsme se dostali mezi 100 kanálů s nejvíce zhlídnutíma. Ne, který jsou z Česka, ale který jsou registrovaný jako český kanál, vím, že třeba Gogo je tam taky takhle registrovaný a nevím, jestli tam třeba ještě někdo jakože ze zahraničí jakoby je registrovaný. To nevím, ale každopádně minimálně o tomhle jednom člověku vím. OK, ale já myslím, že to je asi všechno, co jsem chtěl říct v tomhle random vlogu. Co jsem řekl všechno důležitý, doufejme. Co mi celkem možná budou dařit teď ty randomy zvládat do těch 15 minut. Snažím se o to. Určitě byste se mě ptali, tak vám ještě zodpovím tohleto, kdy bude vyhlášení té ankety jako ty výsledky. Toho výherce to už máme, ten se jmenoval jako nickem, myslím, že Tábor, pokud se nepletu, to už je vyhlášený, to bylo vyhlášený ve streamu. Jsem to ani pak nepsal na Face, protože tomu konkrétnímu člověku jsem to už napsal, ale každopádně, co se týká těch, pořád můžete hlasovat tam a vyplňovat, to už nemá teď šanci nikdo nic sice vyhrát, ale prostě ta anketa má hlavně smysl v tom, abyste nám jakoby mohli, dá se říct, pomoct v tom, že to vyplníte a tím pádem to bude i klad pro vás, protože budeme třeba vědět, jaká dílka vám nejvíc vyhovuje určitých typů videí a spousta různých věcí, takže tu máte pořád, když tak v anketu, tu anketu když tak máte zase v popisku videa taky, no a tam můžete když tak to vyplnit, on je to spíš dotazník než anketa. A nevím taky, kdy bude vyhlášení toho, protože teď, jak jsem říkal, Mikey to je nemocný a rádi bychom to udělali spolu, ale když tak bych to udělal jakože sám, ale uvidíme ještě. To se musíme ještě domluvit. Takže nevím, jestli to bude brzo, nebo jestli to bude trošku vzdáleněji, teď jsem se malem přizabil. A musím čeknout taky, o jaký hry jste měli, jaký zájem o ty nový, protože
Chci vědět, jestli má cenu, abych natáčel novýho Assassina, který teďkon vyjde na kompy, myslím 19. listopadu. Jo, uvidíme, ale celkem bych to rád natáčel. Tak možná to udělám tak, že na to natočím jeden let's play a potom třeba uvidím, jakou to bude mít, jaký to bude mít ohlasy a podle toho by se vidělo, jestli to tam budu pokračovat, nebo ne. Kdyby ne, tak by si to zahrál holt sám, no. Ale jako myslím si, že by o to teoreticky zájem mohl být, sice o Assassina minulý rok nebyl tolik zájem, jako myslím do Unity, to bylo vlastně i tenhle rok, ale uvidíme. Uvidíme, ale zkusíme to, uvidíme, jestli vás to třeba bude bavit víc než Unity, ale zase teďkon, tenhle ten Assassin mi připadá, že by mohl být hodně dobrý, ale fakt nevím. Jsem ani nečetl snad recenze, myslím, že... Ale já myslím, že v recenzích to snad dopadlo líp než Unity, protože Unity tam měli nějaký začáteční problémy a teďkon prostě si myslím, že to vychytali víc, snad uvidíme, jak bude PC verze, ale myslím, že na konzolu už to vyšlo, pokud se nepletu. Každopádně už se opravdu loučím, jsem trochu přetáhl přes těch 15 minut, nevadí. Loučím se s váma, pokud se vám video líbilo, odhodnete video lajkem, pokud jste byli informovaný o dalších videích z kanálu GameKeeper.cz, dejte odběr nebo subscribe, dole v popisku videa najdete všechno důležité, jako je třeba facebooková stránka, webová stránka. Já se vás budu těšit, loučím se a čau.